Pomůžu ti od trápení. Nezabíjej toho hada. Má zázračný elixír a proto nikdy nezahyne. Elixír života? To by se mi hodil pro mé pacienty. Co je to zač? Odvar ze zázračné bylinky. A kde ji najdu? Pouze na tajném místě na Kokonícké skále o půlnoci při úplňku. Ale pokud bys ji chtěl hned, musel bys ji vzít hadovi, kterého si právě chtěl zabít. Je to poněkud nebezpečné, protože hadovo uštknutí je smrtelné. To chci, to musím mít. Buď zítra při setmění na rozcestí u dubu. Přijď včas. Buď pozdravím, pastýři. Jsem tu, jak jsme se domluvili. Kde je ten had? Dočkej času. Had se díky bylince může pohybovat i v zimě, ale není tak rychlý. Tamhle je. Bylinku si vyzkoušej. Nebude-li fungovat a nebude mít žádnou moc, můžeš mi ji vrátit. Nikde tady není. O zázračné bylince ani zmínka. Myslím, že je na čase, abys mi tu rostlinu vrátil. Nikdy! Dohodli jsme se, že ti ji vrátím, když nebude fungovat. Tak si ji od tebe vezmu sám. Pokud chceš žít, upiš se mi krví a já ti ukážu, kde bylinu natrhat. Dobře, přijímám. Tady máš ještě kouzelný plášť a čarodějnou knihu. Užívej je dobře, za 50 let se znovu uvidíme.